světlo v zapomnění. Tak jak dlouho ta cesta ještě potrvá, Time? Zeptal se John svého kamaráda, který sedí vedle něj na místě řidiče a řídí svůj starý Dodge Challenger, ve kterém právě jedou na místo, kam si plánovali cestu ještě o školním roce. Do města jménem Silent Hill. Na té internetové stránce psali, že to město je v Nové Anglii. Když jsem to počítal, tak to vycházelo asi tak na 200 kiláků. Říkal jsem ti, že bude lepší, když vyrazíme až zítra brzo ráno. Dneska to tam už kvůli tomu nemůžeme stihnout. Odpověděl Tim, který si právě sklopil stínítko nad čelním sklem, aby mu zapadající letní slunce tolik nesvítilo do očí. Je totiž začátek července a oba kamarádi, kteří právě úspěšně dokončili střední školu, se již pozdě odpoledne rozhodli vydat na dlouhou cestu, protože bylo jisté, že do večera tam nedorazí. Vlastně to byl Johnův nápad jet už dnes, protože když mu Tim před pár týdny ve škole o přestávce řekl, že už ví, co bude dělat o prázdninách, a vyprávěl mu o tom, jak na internetu jen tak náhodou objevil něco o jakémsi Silent Hillu, a hlavně, když Johnovi řekl, že se tam dočetl něco ve smyslu, že tam prý straší. V tom okamžiku se Johnovi rozbušilo srdce vzrušením a od té chvíle už jenom nedočkavě odpočítával dny, kdy tam spolu konečně pojedou. Oba totiž byli velcí fandové science fiction, hororu a záhad obecně. Vždyť i ve škole se to o nich vědělo a proto je všichni měli za podivíny, protože se zdálo, že nemají sebemenší zájem o věci, které běžně dělají lidé v jejich věku. Místo toho četli knihy známých i méně známých spisovatelů záhad a koukali se na hororové filmy. Nebyli nikterak výrazní jako ti Watsasové, co se pořád točili kolem těch nafintěných fiflen. Jak právě oni nazývali své již bývalé spolužáky ze střední školy, kterým se také vždy škodolibě smáli, když se právě ten nejoblíbenější kluk rozešel s tou nejoblíbenější holkou. Nechodili na noční mejdany, kde se rozdováděná mládež utápí v proudech alkoholu a nezajímala je ani ta hudba, která jim tam pokaždé vyřvává do té doby, než na ně někdo vždycky kvůli rušení nočního klidu zavolá policii a oni se jako prchliví králíci rozutečou do náruče noci. Jsou to prostě Tim s Johnem, kteří si žijí ve svém vlastním světě, ve kterém se mohou spolehnout jeden na druhého. Na kamaráda. Míle pomalu ubíhají pod koly starého auta, které už brázdilo silnice Ameriky v dobách, než se oni dva vůbec narodili. Ale koho to zajímá? Byl to Timův Dodge a Tim měl už od malička slabost pro takováto auta. Auta z doby, kdy v rádii hrávala výhradně rocková hudba, kdy kytary svým líbezným zvukem lehouce kolébaly všechny ty nespoutané rebely, stejně tak, jako když matka uloží své dítě do postýlky a něžným hlasem mu vypráví pohádku na dobrou noc. Koupil si ho, když mu bylo 17 let. Tou dobou to už byly 3 roky, kdy každý den vždycky po škole chodíval do staré autodílny svého strýce Roberta, který mu pokaždé rád věnoval nějaký ten peníz za to, že mu tím pomáhá. Už tou dobou snil o tom, že si jednou takovej starý bourák, jak on už od malička říkával, koupí a že ho pořádně prožene po celé Americe od východu na západ a ze severu Kanady až k Mexiku na jih. Jak by taky ne, když právě do strýcovy autodílny lidé často vozívali právě takováto auta, na kterých mohl Tim jen oči nechat. Jednou, když byl Tim ještě malý, mu strýda Robert dokonce dovolil se v jednom takovém autě projet. Ale nebylo to jen tak, to se přece ví. Co by na to řekli lidi, kdyby viděli jen vykukující hlavičku malého špunta, který se právě v tu chvíli snaží ze všech sil ukočírovat přes 300 koní silnou bestii na 4 kolech. Strýček Robert si ho vždycky posadil na klín a šlapal místo něj na pedály, na které by malý Tim bez tak ještě nedosáhl a jezdili spolu po parkovišti strýdovy staré dílny. Dnes je Timovi už 18 let a stejně tak dlouho se spolu s Johnem znají. Vždyť celý život jsou nerozlučnými kamarády a právě teď spolu sedí v tom starém Dodge a jedou spolu na místo a bláhově doufají, že tam zažijí něco vzrušujícího, o čem si budou ještě dlouhou dobu potom vyprávět. Slunce už pomalu zapadá za obzor a teplý letní vzduch začíná dostávat typicky známou vlhkou příchuť právě přicházejícího deště. Nebe pomalu zahalují hustá černá oblaka, ze kterých se v mžiku stává ledová sprcha, která pomalu ochlazuje zemi. Dešť je tak silný, že stěrače starého auta mají co dělat, aby svému řidiči usnadnili výhled na potemnělou silnici. Sakra, Timmy, to je slejvák jako z konve. Neměli bychom to raději otočit a jet zpátky? Zeptal se John, zaskočený takovou razantní změnou počasí. Blázníš?
Vždyť už za sebou máme alespoň půlku cesty. Teď už by to nemělo smysl se jen tak vracet. Trocha deště nás přece nezabije. A stejně, je to jenom voda, ne? Odpověděl Tim, kterému se na tváři objevil lehký škodolibý úsměv. Přesně ten úsměv, jimž Johna pokaždé zlobí, když si z něho utahuje. John se totiž nikdy nenaučil plavat. Už jako malý se bál vody, jako čert kříže, protože si myslel, že ho něco stáhne pod hladinu a on se utopí. Bylo mu už sice 18, ale tohle byla jeho největší slabina, kterou nikdy nedokázal překonat. Ledové kapky už stačily ochladit teplotu vzduchu, takže si John raději navlékl větrovku, aby mu nebyla zima. Tim však zůstává v klidu a s úsměvem na tváři v rukou pevně svírá volant svého auta a přitom hledí do kuželů na žloutlých světel předních reflektorů, které jim jsou jedinými průvodci na cestě do neznáma. Na silnici jsou úplně sami. Jenom zřídka je mine nějaký ten vůz zrovna projíždějící okolo nich. Dokonce by se dali spočítat na prstech jedné ruky, kolik jich za celou tu dobu minuli. Cesta už trvala poměrně dlouho. Oba chlapci jsou již značně unavení a tak je pro ně jako vysvobození, když v dálce před sebou spatří svítící neony prázdného motelu. Tim zpomalí svůj vůz a zaparkuje před budovou. Když vystupují z auta, v žiku se otevřou vstupní dveře správcovy kanceláře, který neskrývá svou radost nad tím, že právě špatné počasí donutilo další cestovatele k zastávce v jeho opuštěné noclehárně. Zdá se, že si docela užíváte počasí, co? Ptá se jich, sotva k němu doběhnou. Neměl byste jeden volný pokoj? Odpoví mu otázkou John, který by už byl nejraději v posteli. Správce už se tou chvílí vrací zpátky do své kanceláře a John s Timem jdou za ním. To se ví, že mám volný pokoj. Všechny pokoje jsou volný. Ono tady totiž moc lidí často nebejvá. Sem tam se tady zastaví pár turistů, kteří se zrovna rozhodli objevovat krásy zdejší přírody. Sem tam přijede pár lidí tak, jako teď vy. No, ale většinou tady nebejvá nikdo. Párkrát se tady třeba objeví. Jasně, jasně, mohl byste nám už prosím vás pronajmout nějaký pokoj? Přerušil Tim rázně řeč toho člověka. Nemá totiž náladu po dnešní cestě poslouchat nějakýho dětka, který se stěžuje na svoje živobytí. Jistě, pánové mají asi naspěch. No dobrá, zdržíte se jenom jednu noc? Zeptá se a oba chlapci souhlasně přikývnou hlavou. Pak to bude $15. Řekne starý muž klidným hlasem, přitom natahuje ruku pro klíč jednoho z pokojů. Za chvíli už vede oba naše cestovatele ke dveřím, za nimiž na ně čeká sprcha a suché deky. Tady to je teda ten pokoj, pánové. Klíč vám nechám a až budete ráno odcházet, tak mi ho zase přinesete. Při odchodu se pak ještě zvědavě zeptá. A kam pak to vlastně máte namířeno? Jestli teda nevadí, že se ptám. Jedeme do Silent Hill. Odpoví Tim už klidným hlasem a John hned dodává. Jo jo, jedeme do Silent Hillu. Prý tam straší duchové a tak se tam jdeme podívat. Přitom se ještě začne smát a správce jak by smet. Ha, duchové. Ha. Směje se starý pán na plné obrátky, až se musel jednou rukou opřít o futra dveří, ve kterých právě stál, a druhou se popadl za tlusté břicho. Nic dalšího už neřekl, protože se rovnou rozeběhl zpátky ke dveřím své kanceláře, aby ho déšť nesmáčil jako slepici. To byl ale hrozný vůl. Neodpustil si Tim své rázně dodat, když zavřel dveře pokoje. No, a jako, co teď? To budeme muset spát v téhle díře? Budeme rádi, když nám to tady do rána nespadne na hlavu. Postěžoval si lehce chraplavým hlasem John, který se zřejmě za těch pár hodin ve studeném autě trochu nachladil. Kdybychom jeli až zítra ráno, tak bychom tady teď nebyli. Ale ty si nemohl ten jeden podělaný den počkat a museli jsme jet hnedka. Rázně mu odvětil Tim a pak ještě dodal. Kdybychom jeli až zítra ráno, tak bychom tam dorazili odpoledne. Ale jo, jo, já vím, nemusíš mi to pořád připomínat. Přerušil John jeho hubování. Tak už se nezlob. Vždyť víš, že jsem se na to těšil celou tu dobu. Doplnil pak ještě pár slov, aby uvolnil napjatou atmosféru, víš, tak nepříliš útulném pokoji chátrajícího motelu, který nikterak ani v jednom z nich nevzbuzoval přílišnou důvěru bezpečného pobytu.
Druhý den oba kluci vstali časně za rozbřesku. Klíče od pokoje vrátili správci, který jim popřál šťastnou cestu a dobrý lov zmučených duší. A přitom se nezapomněl smát tak, že se znovu musel o něco opřít, aby se náhodou neskymácel na zem. Vycházející slunce jasně osvětlovalo oblohu a okolnímu světu propůjčovalo dechberoucí barevné odstíny. Silnice byla ještě mokrá od včerejšího deště, ale voda na ní pomalu usychala a vzduch se taky už oteplil. Tim se ještě jednou lehce vyčítavým pohledem podíval na Johna, jako by chtěl říci něco v tom smyslu, že měl pravdu s tím, jak tvrdil, aby se na cestu vydali až druhý den. Ale John se jen legračně zasmál, stáhl si okénko a vyndal z kapsy starou harmoniku, kterou dostal od Tima k narozeninám, když byl ještě malý. Začal na ní hrát a přitom se už pomalu přibližovali k místu, kam mají od včerejšího dne namířeno. Zanedlouho minuli ceduli, která je svým nápisem vítala v cíli jejich cesty. Ve městě Silent Hill. Pomalu přijížděli do města po Backmanově ulici, která od severu protíná starý Silent Hill. Místo mnoha rodinných domků vedoucí o pár stovek metrů dál na jih k nádherně poetickému jezeru Talouka, který se rozprostírá přesně uprostřed celého území a svou rozlohou je dvakrát až třikrát větší než celé město, jež bylo kdysi dávno vystavěno na jeho březích. Krása toho jezera se snoubí s neodolatelně vábevou a mystickou atmosférou, která láká snad každého, kdo sem zavítá. Avšak je to jen klamná maska toho, co ukrývá ve svých hlubinách, neboť na jeho dně spí tajemství, jež zná jenom pár místních starousedlíků. Tim zaparkoval svého Dodge na parkovišti motelu Haybury Inn, který stojí přímo na břehu jezera a tak zajišťuje svým návštěvníkům tajemnou jezerní atmosféru, takřka z první ruky. Tak, jsme konečně tady, neskrýval svou radost John, který tou chvíli zrovna zavíral dveře automobilu. Hele, Timmy, nakonec to dopadlo docela dobře, co říkáš? Tim se na něj jenom nepřítomně podíval a i hned si to zamířil ke kufru v zadní části auta. Běž radši zamluvit pokoj, já vyndám věci a pak tam za tebou přijdu. John se tedy vydal do správcovy kanceláře a za chvíli už kráčel k jednomu z pokojů s veselým úsměvem na tváři, jako by tím chtěl říct, že jenom díky němu dneska budou zase mít kde spát. Ano, zase díky němu. Tim se za ním po chvíli dobelhal se dvěma velkými taškami plných věcí, které si sebou vzali a hned, jak překročil práh dveří, postavil je na zem. Sundej si prosím tě už tu bundu, vždyť venku je vedro a tady zrovna dvakrát takový. Vyzval Johna, který právě tou chvílí seděl na jedné z postelí a na sobě měl od rána tu stejnou větrovku, kterou si navlékl už včera večer, ještě než dorazili do toho schátralého motelu u cesty. Je mi nějaká zima, Timmy. Asi jsem se včera v tom dešti trochu nachladil. Vzpomínáš si snad na ten liák, ne? Ten včerejšek už mi raději ani nepřipomínej, jasný? Odvětil podrážděně Tim, v jehož hlase byla ještě znát jistá rozčarovanost nad nepovedeným začátkem jejich cesty. No tak, Timmy, nebuď na mě už naštvaný, prosím tě. Já vím, že jsme se měli jet až dneska, ale jo, jasně, jasně, já vím. Vždyť já se nezlobím. Všechno je v pořádku, vidíš? Už jsme konečně tady, no a alespoň jsme přijeli o trochu dřív. Uklidnil svého kamaráda, sednul si vedle něj na postel a ještě pro jistotu dodal. Hele Johnny, tohle budou ty nejlepší prázdniny, které jsme kdy měli. Rozumíš? Neboj se, všechno bude skvělý, věř mi. Takže, už je to v pohodě? Už se nezlobíš? Zeptal se John pro jistotu ještě jednou, ale Tim mu jenom poplácal rameno, usmál se na něj, zvedl se z postele a se spokojeným výrazem ve tváři šel vybalit jejich věci. Hodiny zrovna odbíjely 12, když se jim podařilo všechny věci dostat z tašek ven a sníst jídlo, které si k ním přibalili. Hlavně John se pěkně nadspal. Ačkoliv to nebyl žádný tlouštík, vždycky to byl on, kdo seděl u jídelního stolu jako první, když ho maminka i se sourozenci volala k obědu. A samozřejmě, že si vždycky rád přidal, alespoň dvakrát. Jak by taky ne. Když hned potom říkával, že přece pořád ještě roste a že k tomu potřebuje mít dostatek energie. Slunce venku stále jasně svítí a jim tedy nic nebrání, aby se vydali za tím, kvůli čemu tady jsou. Jistě, že nebudou lovit duchy, ale mají v plánu natočit krátký dokument, jímž by dali zapravdu všem zdejším pověrám o nadpřirozených věcech. Byli na to taky, jak se patří, náležitě vybaveni. Ty měl totiž svoji videokameru, kterou měl už nějaký ten pátek, ale až doposud neměl žádnou příležitost ji patřičně využít.
Vydali se tedy ven a zamířili přímo k jezeru. Slabý letní vánek si lehonce pohrával s jeho hladinou, přičemž se rodily vlnky, které beznadějně narážely do neproniknutelné bariéry malých ostrůvků vyčnívajících nad vodou. Kolem dokola ji obklopovaly lesy, které se zdály být tak husté, že by se v nich dokázal ztratit snad i místní. Tim zapnul svoji kameru, aby tu krásu mohl hned natočit. Hele, kámo, nejsme tady kvůli objevování tajů přírody, ale kvůli tajemstvím tohohle města. Narušil John svým vpádem před kameru idylickou atmosféru celého záběru, čímž na něj Tim i hned zaostřil a pobídl ho k improvizaci. No, tak nám něco hezkýho pověz, když už tě tady teda máme. Zareagoval hbitě smějící se přitom. No, jestli to teda našemu panu kameramanovi nebude vadit, tak bych vám rád pověděl něco k tomu, proč tady jsme. On totiž náš pan kameraman jaksi hledal na internetu něco o démonech a Bůh ví co ještě a přitom zjistil, že by tady na tomhle místě měli nějaký bejt. No a protože jsem jeho velký kámoš a nemůžu ho jen tak pustit samotného do neznáma, tak jsem se s ním musel celou cestu plahočit až sem, aby jsme tady teď natáčeli vlnky na jezeře, který vůbec nevypadají démonicky. Na Timovi už bylo vidět, že se marně všemi silami snaží zadržet smích a hlavně udržet kameru, která se mu v rukou začala pomalu kodrcat. A proto už John nestihl dokončit svoje žvanění, protože v tu chvíli oba dva vyprskli smíchy tak silně, že si až museli sednout na zem, neboť se nemohli udržet ani na vlastních nohou. Chvíli na to vstali ze země a šli cestou podél jezera dál, až dorazili do nádherného zábavního parku, který byl zrovna plný dětí, jimž právě přednedávnem začaly letní prázdniny a nyní si užívají teplých slunečních dní, při kterých mohou bezstarostně dovádět a hrát si. Kolotoče zde vyhrávají nejrůznější pouťové melodie a celý park hýří veselými obrázky klaunů a zvířat, vyvedené v pestrých barvách. Dokonce je zde i horská dráha, ze které je neustále slyšet křik dětí, které by teď asi nejraději stály svýma vlastníma nohama na pevné zemi. Vrcholem všeho je pak strašidelný dům, z jehož útrob se ozývají prapodivné zvuky a všichni, kteří z toho domu vycházejí, se nezadržitelně smějí a vesele si pak vyprávějí, jakže se to tam vylekali, když šli tamtudy a pak zase tamtudy. Tam bysme mohli zajít, co myslíš? Zeptal se s jízlivým úsměvem na tváři John Tima, představující si ho, jak se leká falešných kostlivců a hadrových pavouků. Na to teda rychle zapomeň, kámo. To je tak akorát pro tyhle malý děcka. Pokračovali dál a když opustili park, vydali se na sever, kde také byla medvičská základní škola, jejíž útroby zely touto dobou prázdnotou, neboť její školáci měli právě na starosti úplně jiné věci, než se pachtit s čísly a písmenky. Nakonec dorazili ke starému kostelu, u kterého se zastavili, protože si John všiml postaršího pána, sedícího na lavičce, jak pozoruje všední městský ruch a přitom šlukuje ze své napichované dýmky. Hele, Time, podívej se na támhle toho dědu. Co myslíš, zajdeme za ním a zeptáme se ho na pár věcí? John totiž dostal nápad vyspovídat někoho z místních a dozvědět se přitom, jakže to vlastně s těmi duchy v Silent Hill je. No, já ti nevím, Johnny. Víš, aby na nás nezačal řvát, že si z něho děláme srandu nebo něco. Co kdybychom radši zašli tamhle do toho kostela? Tim si nebyl totiž zcela jistý, jestli by bylo moudré vyrušovat takovými věcmi toho pána, ale nakonec se nechal přemluvit a po pár krocích došli k lavičce. Zdálo se, že si jich ten člověk ani nevšiml a tak John opatrně spustil. Dobrý den, pane. Moje jméno je John Spencer a tohle je můj kamarád Timothy Matthews. Jsme studenti a rozhodli jsme se využít letní prázdniny k natočení dokumentu o městě duchu. Dokument o městě duchu? Tady v Silent Hill? Zeptal se překvapený muž, ale John i hned pokračoval. No, víte, tady můj kamarád Tim je velký fanda záhad a shodou okolností jsme na internetu nalezli jakousi stránku, kde se psalo o tom, že Silent Hill má tajemnou minulost. Napadlo nás, že zde určitě žijete a tak jsme se vás rozhodli požádat, jestli byste nám o tom mohl něco málo povědět. Dokončil John svou řeč s nadějí, že je starý pán nepožene zpátky tam, odkud přijeli. Namísto toho se na ně jenom pousmál a ihned je uklidnil slovy. O se ví, že tady žiju. Žiju tady celý život. Narodil jsem se v Silent Hill a Silent Hill taky umřu. Je to můj domov a jestli chcete vědět něco o jeho historii, pak mi bude potěšením vám o tom povyprávět.
Tim tedy zapnul svoji kameru a namířil ji na místo, kde seděl onen pán, který i hned začal vyprávět. Jak už jsem tedy řekl, v Silent Hillu jsem se narodil a v Silent Hill taky umřu. Je to můj domov a žiju tady celý svůj život. Pak pokračoval ve vyprávění o tom, jak zde vyrůstal a o dalších, popravdě nepříliš zajímavých věcech, načež zde padla zmínka o něčem, co v chlapcích vyvolalo zvědavost. Často jsme k tomu jezeru chodívali. Jak by taky ne, když je to taková nádhera. Hlavně, když časně ráno sedíte na jeho břehu a díváte se, jak se nad hladinou vznáší mlžná oblaka stoupající páry. Jo, je to, jako by tam ty jejich duše sami dejchaly. Duše? Udiveně se spoza kamery zeptal Tim. Ano, duše. Co pak já vám to ještě neřekl? Neskrýval starý pán svoje překvapení. Inu, bylo to tehdy v době, kdy byl ještě můj dědeček malý kluk. Bylo to zrovna v tom roce, co v Evropě končila první světová válka. Toho roku 1918 se totiž na jezeře Taluka potopila výletní loď. Na její palubě bylo v tu chvíli celkem 19 lidí a všichni se i s tou lodí potopili ke dnu toho jezera, který se jim stalo věčným hrobem. V tu chvíli sklonil Tim svoji kameru a s překvapivým pohledem ve tváři se podíval na Johna. Kdo by si to pomyslel, že taková krása v sobě může skrývat takový tajemství? Zakončil onen starý muž svoje vyprávění, zvednul se z lavičky a pomalou chůzí odešel pryč. Dál už neřekl nic, protože mu bylo jasné, že kluci mají to, pro co sem přijeli. Dál pak už nikam nešli. Bylo pozdě odpoledne a tak se rozhodli jít zpátky do motelu. Pomalu se vydali po Bákmenově ulici směrem na jih, přesně tou stejnou cestou, kterou jsem před několika hodinami přijížděli. Avšak nakonec je přemohlo vábivé volání tajemného jezera, k němuž se znovu vydali, aby již s novým vědomím hleděli na jeho krásu, která je nyní lákala ještě více než předtím. Teda, kdo by si to pomyslel, že něco tak krásného může být stejně taky strašlivý? Zapřemýšlel si nahlas John, ve kterém se v tu chvíli snoubily nejrůznější pocity. Vidíš? Já ti říkal, že tohle budou ty nejlepší prázdniny, které jsme kdy měli. Dodal stále ještě překvapený Tim, který znovu zapnul svoji kameru a nyní již klidně a beze slov natáčel tajemnou vodní hladinu. Ráno se John probudil celý promrzlý, jako by zrovna vylezl z ledové vody přímo na sníh. Neúnosná zima prostupovala celým jeho tělem. Zkusil se přikrýt dekou, kterou měl na posteli, ale to nikterak nezabíralo. Za chvíli se probudil i Tim a když uviděl, jak se jeho kamarád třese, i hned k němu přiběhl. Johnny, co ti je? Proč se tak třeseš? Ta zima byla tak hrozná, že se John nezmohl skoro ani na jediné slovo. Sakra, Johnny, podívej se na mě. Pokoušel se už značně vystrašený Tim zjistit, co se s jeho kamarádem děje. Je mi zima, Timmy. Strašná zima. S Johnem to vůbec nevypadalo dobře. Tou chvíli už bylo jasné, že jejich výlet je u konce. Musíme zavolat doktora, Johnny. Tohle přece není normální. Tim přikryl svého kamaráda a rychle se vydal ke správci, aby ho poprosil o zavolání doktora. Avšak v kanceláři nikdo nebyl. Napadlo ho tedy, že o pomoc zavolá sám, ale nikde nemohl najít žádný telefon. Když se pak vydal zpátky za Johnem, zjistil to, čeho si předtím ve vším tom spěchu ani nevšiml. Jeho auto, které včera zaparkoval u motelu, bylo pryč. S udivením hleděl na to prázdné místo na parkovišti. Náhlé překvapení pomalu přecházelo ve zlost. Stál tam s nevěřícným pohledem, když si v tu chvíli zrovna vzpomněl na Johna. I hned se vydal zpátky do pokoje a přistoupil ke svému kamarádovi. Johnny, ten správce tam není. Budeme tě muset nějak dostat do nemocnice. Načež mu pomohl vstát a vydali se ven. Ušli jen pár kroků, když si John všiml, že na parkovišti chybí jejich auto. Hele, Timmy, kde máš toho svýho Dodge? Jo, to bych taky rád věděl, ale teď musíme do té nemocnice, tak pojď. Pomalu šli na sever a kvůli všem těm starostem si téměř nevšimli, že doposud nepotkali ani jediného člověka. K tomu všemu jim cestu v neznámém městě stěžovala všude přítomná mlha, díky které bylo vidět sotva na pár kroků, ale i přesto šli pořád dál s nadí, že naleznou pomoc.
Ale ty mi, já myslím, že to není tak hrozný, aby jsme museli jít do nemocnice. Vždyť mám jenom zimnici. Budu v pohodě, neboj. Pokoušel se John uklidnit svého kamaráda, ale bylo to marné, protože ho Tim pořád vedl dál a dál tím neznámým městem, doufajíce, že bude všechno v pořádku. Z nenadání se do hluchého ticha začal ozývat jeko sirén. Byl to ale zvláštní zvuk. Ne ten obyčejný jekot, ale podivně tlumený, jako by zněl z veliké dálky. Co se to děje, Timmy? Slyšíš ty sirény? Ptal se John Tima, avšak odpovědi se mu nedostalo. Oba jen pozorovali, jak se ze dne pomalu stává noc a jak svět pohlcuje temnota. Sirény pomalu utichaly a odcházely zpět do dály, ze které se před chvílí vynořily. Všude bylo obrovské ticho. Nebyl cítit vítr a vzduch měl zvláštní zatuchlou příchuť na jazyku. Co se stalo, Timmy? Kde to jsme? Marně se pokoušel vyděšený John klást Timovi znovu podobné otázky, na které ale ani on neznal správné odpovědi. Chvíli tam jen tak tiše stáli a do hlavy se jim neustále vracel ten podivný zvuk sirén. V dáli se rozsvítilo světlo. Bylo to světlo pouliční lampy, které však svítilo jenom lehce, takže jeho slabá záře nedosáhla téměř ani na zem. Opatrně se k němu vydali a došli tak až k velikému zvedacímu mostu, jehož schátralá ocelová konstrukce úpěnlivě vrzala pod tíhou své vlastní váhy. Visel nad řekou ústící do jezera, avšak neozýval se z ní ten typický zvuk tekoucí vody, neboť její koryto bylo prázdné, stejně tak jako tma vyplňující okolní svět. Jakmile ke světlu dorazili, začalo se pomalu zasínat a s ním tak i tma. Nic z toho jim nedávalo smysl, ale pokračovali v cestě dál. Vydali se tedy přes most, pod kterým byla znovu slyšet tekoucí řeka. Šli pomalu po ulici a stále se jim do kolečka přehrávala ta samá a samá scéna, kterou právě před chvílí prožili. Nevěděli, jak si to mají vyložit, ale jedno jim bylo jasné hned. Nebyl to žádný sen ani halucinace, protože oba viděli to samé. Byli svědky toho, jak se jejich okolní svět ponořil z čista jasna do tmy. Jak by to mohl být sen, když byli celou dobu vzhůru? Hlavou se jim honily hromady otázek, ale nebyl zde nikdo, kdo by jim je byl schopný zodpovědět. Pomalu dorazili k budově, která byla obepnuta kolem dokola cihlovou zdí. Byla to nemocnice Alchemia. Konečně tam dorazili. Rychle došli k bráně, kterou se dostali na dvorek, odkud jež vedla přímá cesta ke vstupním dveřím. Vyšlapali pár schodů a pomalu vešli dovnitř. V nemocnici bylo ticho, stejně takové jako venku. Hned ve vstupní hale byla opuštěná recepce, kde jedinou známku aktivity vydávala osamocená šumějící televize. Mně se to nějak nezdá, Timmy. Co kdybychom radši vypadli, dokud ještě můžem? John se zdál být značně nervózní. Jak by taky ne, po tom, co před několika minutami oba na vlastní oči viděli. Pořád tomu ještě nemohli uvěřit. Ale co se dalo dělat? Byli v nemocnici, kam měli původně namířeno. Zdálo se, že zde ale mají být, neboť nebýt té tmy a slabého světla po uliční lampy, která jim takřka ukázalo správnou cestu, určitě by ještě teď bloudili po ulicích. Hele, Johnny, podíváme se, jestli nenajdeme nějakýho doktora. Kvůli tomu jsme přece tady, ne? Tak pojď. Pobídl Tim svého kamaráda a zamířili si to rovnou ke dveřím ošetřovny. Otevřeli je, ale místnost, do které vešli, byla prázdná. Až na pár čerstvě povlečených lůžek a skříňky plné léků zde nikdo nebyl. Timmy, mě už je docela dobře. Půjdeme odsud, jo? Já tady být nechci, něco se mi na tom nezdá. John se znovu pokoušel přemluvit svého kamaráda k odchodu, ale najednou se mu zatočila hlava a upadl na zem. Tima to samozřejmě vyděsilo a tak se snažil ze všech sil, aby Johna probudil, ale to se zdálo být nad jeho síly. Sakra, Johnny, co ti je? Stávej! Probuď se, prosím tě, Johnny! Tim nevěděl, jak mu má pomoci a to v něm začalo vyvolávat nepříjemný pocit bezmoci. Sakra, to tady není ani jeden jediný doktor! Co je tohle sakra za nemocnici? Kam se všichni krucinál poděli? Co se to tady sakra děje? No tak, Johnny, Johnny, slyšíš mě? Vstávej, kamaráde, prosím, probuď se.
Všechno to bylo marné. Chlapec jen tak ležel na zemi, nereagující na Timovo volání. Jeho tělo bylo značně prochladlé. Tim s ním začal třást, ale všechno bylo marné. John se neprobouzil. Hodně se o něj bál, vždyť právě s Johnem se celý život znali a jiné kamarády nikdy neměl. Alespoň ne ty opravdové. Zvenčí se začala ozývat siréna. Byl to ten samý zvuk, který slyšeli posledně. Znovu se stmívalo. Tma se oknem vkrádala do místnosti a s ní přicházel i jiný svět. Svět, kde jsou zdi pokryty krví a kde je ve vzduchu cítit zápach smrti. Silent Hill bylo znovu zahaleno pod rouškou noci. Do místnosti začaly zvenčí doléhat nepopsatelné hrůzu nahánějící zvuky. Ticho bylo náhle prolomeno. Město se již dále nezdálo být tak prázdné, jak tomu bylo ještě před pár chvílemi. Tim se snažil ty zvuky rozpoznat, ale nepřipomínali mu nic, co kdy dřív slyšel. Všude okolo něj byla jen černočerná tma. Najednou na ní někdo promluvil a v ten okamžik všechen hlomos utichl. Timmy? Timmy, co se stalo? Kde to jsme? Ten hlas si nemohl splést. Johnny! Timmy, je mi pořád zima. V ten okamžik se mu neskutečně ulevilo, protože bylo jasné, že John je znovu při vědomí. Johnny, neboj, to bude dobrý, kamaráde, odpověděl a v jeho hlase byla slyšet obrovská úleva. Proč je zase taková tma, Timmy? Co se stalo? Ptal se John, který byl tím vším značně zmatený. Nevím, Johnny, nevím, odpověděl tím hlasem, ve kterém byla znova patrná nejistota. Můžeš vstát? Zeptal se následovně a pomohl mu postavit se na nohy. Najednou se začaly ozývat ty samé zvláštní zvuky, ale byly slyšet podstatně blíž. Co je to? Vylekal se John, ale Tim mu nebyl schopný dát logické vysvětlení, neboť ho sám neznal. Už jsem to slyšel před chvílí. Určitě to jde zvenčí, ale nemám sebe menší ponětí, co to sakra je. Najednou vše znovu utichlo a pod dveřmi, kterými do místnosti vešli, se rozsvítil slabý proužek světla. Pomalu se k ním vydali a otevřeli je. Na chodbě slabě svítila stropní lampa, díky které se jim naskytl pohled na nezvyklou scenérii. Ze zdí pomalu vytékala krev, jako kdyby někdo ostrým nožem rozdrásal její povrch a tím tak vyhloubil rány, které se už nikdy nezahojí. Vydali se zpátky k východu, ale vstupní dveře byly propleteny rezavým řetězem, který se nedal nijak odstranit. Na dveřích pak byl patrný vyrytý nápis, kde stálo: Světlo je pravda. Ani jeden z nich neměl tušení, co ten nápis znamená. Jisté však bylo, že ven se nedostanou. Jediná jejich možnost byla jít dál. Dál a hlouběji do útrop této nemocnice. Šli chodbou nazpět a dorazili až ke schodišti, které propojovalo všechna patra nemocnice. Díky slabým žárovkám viděli na cestu a tak se tedy vydali po schodech nahoru. Při jejich výstupu se znovu začaly ozývat ty stejné zvuky, co před chvílí. Už to zase slyším, Timmy, upozornil John, ale nebylo to třeba, neboť Tim slyšel to samé, co on. Ty zvuky zněly jako nářek, avšak byl to nářek bytosti, která nemohla být z tohoto světa. Byl to smutný pláč. Pláč tak bolestný a děsivý, až se jeho nedobrovolným posluchačům zarýval hluboko do mysli. Ačkoliv se ty zvuky ozývaly zvenčí, zdálo se, jako by vycházely ze samotných zdí této budovy. Všechny dveře vedoucí ze schodiště byly zamčené, až na ty ve třetím patře. Když je chlapci otevřeli, znovu se rozhostilo ticho. Na chodbě byla tma, ale jedny dveře na jejím konci byly otevřené. Z místnosti za nimi vycházelo světlo. Pomalu se k těm dveřím vydali. Tim šel vpředu a John hned za ním, ale v půli cesty se rozezněl ten již známý zvuk sirény, díky které se Timovi začala točit hlava. Tělo mu náhle začalo slábnout. Nakonec ztratil vědomí ještě dřív, než vůbec upadl na zem. Když se Tim probudil, tma byla pryč. Byl zase den a venku byla pořád ta depresivní mlha, která zahalovala celé město. Tim se postavil a když se chtěl ujistit, že je jeho kamarád v pořádku, s překvapením zjistil, že tam s ním John není. Johne?
Johne? Johne, kde seš, kamaráde, no tak? Pokoušel se volat jeho jméno s nadíjí, že se mu ozve a on ho tak po hlase najde. Ale bylo to všechno marné, protože se nikdo neozýval. John tam nikde nebyl. Podíval se zpět k oněm dveřím, ke kterým měli původně namířeno. Byly pořád otevřené, avšak žádné světlo se z nich nelinulo. Pomalu k ním došel a nahlédl dovnitř. Nic zvláštního tam nebylo, až na pár lůžek a pomocných přístrojů byla místnost téměř prázdná. Vešel dovnitř. Rozhlížel se po pokoji a najednou něco skrz okno upoutalo jeho pozornost. Došel k němu a pokoušel se zjistit, co to bylo. Zdálo se to zvláštní, ale bylo to světlo. Světlo na majáku, které se v pravidelných intervalech otáčelo a tak se zdálo, že bliká. Maják? Teď ve dne? Ptal se sám sebe. Co to však bylo platné? Nikdo zde není, takže nemá cenu se zabývat zbytečnými otázkami. Důležité je, že hlavně John tady není. Jediná možnost, co mu zbývá, je jít na ten maják a pokusit se tak zjistit něco víc. Třeba dokonce cestou na Johna narazí. Možná, že se vydal najít pomoc, když Tim jen tak ležel na té zemi. Nebo možná, že právě teď potřebuje pomoc zrovna on a to světlo vycházející z majáku je vzkaz pro Tima. Nemůže už dále čekat. Musí zjistit, co se stalo s jeho kamarádem. Musí se vydat na ten maják hned teď. Sestoupil po schodech až do přízemí a hlavními dveřmi se vydal ven. Věděl, že maják je nedaleko zábavního parku, ve kterém s Johnem spolu byli, a tak ani nemusel hledat cestu. Po silnici se dostal až k jezeru, nad nímž se zvedal neproniknutelný oblak mlhy, že nebylo vůbec možné dohlédnout na jeho protější břeh. Najednou ztratilo svou krásu, kterou s Johnem tolik obdivovali. Jeho hladina byla nyní tak klidná, jak by snad nikdy ani nemohla být, a celá scenérie působila neuvěřitelně depresivními pocity. Nebylo ale času na zbyt. Musel přece zjistit, kde je John. Cestou k majáku minul Tim malé vrakoviště. Nebylo nijak zajímavé, ale něco ho lákalo tam vyjít. Tomu pocitu se nedalo vzdorovat a tak se rozhodl. Procházel tam okolo sešrotovaných vraků aut, míjel hromady starého haraburdí, vše čekalo jen na svou konečnou likvidaci. Pak ale uviděl něco, co mu vyrazilo dech. Cože? To snad ne! Jak se to sem pro boha dostalo? Jeho pohled totiž spočinul na značně poničeném autě. To auto byl jeho starý Dodge. Přesně ten starý Dodge, se kterým do Silent Hill přijeli. A pak se po něm najednou slehla zem. Ten vůz tam stál zcela osamocený uprostřed celého vrakoviště, aby tak ostatní auta mohla pozorovat jeho potupný konec. Bylo zcela zničené. Jeho pomačkaná karosérie a roztříštěná okna byla neomylným důkazem toho, že na silnice už nikdy nevyjede. Tim tam jen tak stál a smutně se díval na to svoje auto. Jenomže co teď záleží na nějakém autě? Musí přece najít Johna. Musí se dostat na ten maják co nejdřív. Nechal tedy auto autem a hned pokračoval v cestě dál. Před zábavním parkem zahnul na betonové molo, které lehce vystupovalo z břehu až do jezera. Maják se před ním najednou vynořil z mlhy jako ohromná věž. Světlo z jeho vrcholu pořád svítilo a při pohledu k nebi vypadalo v té mlze jako zvláštní mystická záře. Nemůže už dál čekat. Musí konečně zjistit, co ho sem dovedlo. Vystoupal tedy několik málo schodů a otevřel staré rezavé dveře. Vstoupil do útrob majáku a po točitých schodech vyšlapal až na vrchol. Stál tam, ale v té místnosti úplně sám. To snad ne. Nikdo tady není. To jsem sem šel úplně zbytečně. Tim byl značně rozčílený tím, že se mu celá ta dlouhá cesta nijak nevyplatila. Třeba tamto světlo svítilo už od rána. Možná nebylo vidět kvůli té husté mlze a oni si toho akorát nevšimli. Chodil tam po té místnosti dokola a přemýšlel, kde by mohl ten John asi tak být. Přitom z oken viděl na všechny strany. Odsud by byl určitě vidět celý Silent Hill, ale kvůli té mlze dohlédne sotva tak akorát na hladinu jezera, které bylo nyní zakalené a téměř ani nepůsobilo dojmem, že je to voda. Najednou si vzpomněl na toho starého pána, kterého včera natáčel na kameru.
Vzpomněl si, jak říkal, že na dní jezera jsou pohřbeny těla lidí, kteří zde nešťastně utonuli při potopení výletní lodi. Vzpomněl si na ta slova. Zněla mu v mysli tak, jako kdyby ten starý muž stál přímo vedle něj a znovu mu to všechno vyprávěl. Najednou mu došlo, že byla chyba vydat se právě sem na ten zatracený maják, protože John se přeci vody bojí. Už odmala se jí bojí a proto by sem nešel, ani kdyby ho táhli. Navíc při pomyšlení na slova toho pána by jezero jistě obcházel velkým obloukem, hlavně pokud by byl sám. V tu chvíli, kdy si Tim tohle všechno uvědomil, byl rozhodnutý se vrátit zpátky do nemocnice. Tam totiž John s největší pravděpodobností stále bude. Musí jít. Co když se mu zrovna přitížilo a on je teď na opačném konci města? Co když zrovna právě teď potřebuje jeho pomoc? Musí jít hned. Rychle. Co nejdříve doběhl zpět k točitým schodům, ale když po nich chtěl sejít dolů, najednou se ozvala rána, která ho vylekala. Byl to zvuk tříštícího se skla. Bylo to sklo ze světla, kterého sem přivedlo. Najednou se přestalo točit. Pomalu se zastavilo. Venku začalo pršet. Kapky deště narážely do oken a přitom čeřily jezerní hladinu. Mla se začala z lehonka vytrácet, ale místo zatažené oblohy přicházela opět noc. Nebe pomalu zasínalo a Silent Hill byl znovu zahalen pod rouškou strachu. Ačkoliv bylo světlo na majáku rozbité, znovu se lehce rozzářilo. Jeho světlo bylo ale slabé natolik, že nedokázalo osvětlit ani protější zdi. Akorát tak sloužilo jako lákadlo a Tim si to hned uvědomil. Musel odsud rychle zmizet. Seběhl tedy zpět dolů po točitých schodech, které však byly nyní zcela rezavé a při chůzi po nich vrzavě naříkali, jako by se měli každou chvíli zhroutit na zem. Vyběhl ven a nevěřícně se rozhlížel okolo sebe. Všude byla krev. Byla na zemi, na keřích, dokonce i tráva jí byla potřísněná, jako kdyby přímo ten déšť snášející se z temného nebe sám krví byl. Všechno bylo tak jiné. Ještě, že po cestě svítí pár lamp, díky nim v té temnotě snad nezabloudí. Stejnou cestou, jakou jsem přišel, se vydal zpátky. Ta světla ho vedla, ukazovali mu směr, kudy má jít. Jezero bylo nyní neuvěřitelně temné. Jeho voda byla úplně černá, ale ne kvůli té tmě. Vypadalo to, jako kdyby všechnu tu vodu nahradila temně rudá krev. V tu chvíli si znovu vzpomněl na to podivné jezerní tajemství. Nedokázal na to přestat myslet. Pořád ve své hlavě viděl ty nebohé lidi, jak se marně snaží zachránit svoje holé životy. Jak je možné, že o takovém neštěstí téměř nikdo neví? Kráčel dál tam, kam ho vedla slabá světla po uličních lamp, až najednou došel k vysoké a mohutné staré budově. Stál před jejími dveřmi a pomalu si vzpomínal. Byl to přeci ten starý kostel, kolem kterého s Johnem procházeli. Dokonce byla i vidět lavička, na které seděl ten starý pán. Jenomže tohle nebylo ono. Sem přeci jít nechtěl. Musí do té nemocnice a najít Johna. Najednou ale všechna světla zhasla. Tim se octl uprostřed naprosté temnoty. Stál na ulici celý promočený a jediné, co bylo slyšet, byl zvuk pleskajících vodních kapek o studenou zem. Náhle se z dálky začalo ozývat něčí těžké dýchání. Ten zvuk se neustále blížil a Tima se přitom začal zmocňovat neuvěřitelný pocit strachu. Neměl sebe menší vůli se pohnout z místa, jenom tam tak stál a marně se snažil donutit své nohy k chůzi. Najednou se odhodlal udělat první krok, ale ještě než vůbec stačil došlápnout, v panice se rozběhl ke vchodovým dveřím kostela. Díky té tmě do nich prudce narazil, ale i hned se mu podařilo nahmatat kliku a tak těžké dveře s námahou a pomalu otevřel. Vstoupil dovnitř a čekal. Tim stál za dveřmi uvnitř kostela. Díky mohutným studeným zdím je tu chladno a pomalu mu začíná být zima. Navíc tím, že jsem vstoupil, si nějak výrazně nepřilepšil, protože je tu stejná tma jako venku. Není vidět ani na krok, ale přesto se tu Tim cítí bezpečněji. Má pocit, že tady mu snad nic nehrozí. Navíc, co by se mohlo v kostele stát, když je to dům boží? V ten okamžik se v dálce před ním rozzářil plamen svíce stojící na oltáři. To slabé světlo ho přinutilo vydat se vpřed. Pomalu se přibližoval, ale ještě než na to místo stačil dojít, zahořela i další svíce a po ní další a další.
Ta malá světelka najednou prozářila svými plameny celou tu tmavou síň. Najednou si Tim ale všiml, jak z těch oltářních svící něco rudého odkapává. Byla to krev. V tu chvíli se v dálce rozezněla siréna. Zdi toho chrámu se pomalu drolily a z jejich hlubokých ran začala vytékat ta stejná rudá krev, která mžiku pokryla celou zemi. Vpila se do ní jako voda do suchého papíru a tím tak proměnila celé toto místo v čistou alegorii pekla. Světlo do kostela přilákalo smrt. Vzduch je nasycený páchnoucím rozkladem a hnilobou, jako kdyby se z celého toho božího chrámu stal jeden veliký odkrytý hrob. Ten zápach se téměř nedá snést, ale Timovi se zpátky venit nechce. Bez tak to tam není o moc lepší. Najednou si vzpomněl na Johna. Kde v tuhle chvíli asi je? Má o něj vážný strach. Nemůže tady jen tak stát, musí ho prostě co nejdříve najít. Pomalu se vydal ke dveřím, za nimiž byla chodba vedoucí hlouběji do útrob celého kostela. Na zdech svítily ty samé svíce, stejné jako ty na oltáři. Svítily mu na cestu, avšak díky nim bylo vidět i právě se rodící všude přítomné peklo. Kráčel chodbou dál, snažící se všemi silami tu bizardnost nevnímat, ale jen stěží mohl přemlouvat svoje oči. Na konci té chodby bylo schodiště. Vydal se tedy po těch schodech nahoru a došel tak až na půdu, kde bylo jedno malé rozbité okno, kterým do místnosti proudila zvláštní mystická záře. Tim se rozhodl k tomu oknu přiblížit. Po schnilé dřevěné podlaze k němu došel a najednou jim do místnosti vlétla bílá holubice. Její čistě bílé peří až neuvěřitelně kontrastovalo s okolním prostorem, jako kdyby to byl jenom výsměch vší té hrůze, která se pod rouškou noci vkradla na tento svět. Ta holubice byla jako zázrak. První živý tvor v tomto světě, kterého tu Tim spatřil. Najednou přestal vnímat. Byl tak omámen tou nádherou, že zapomněl na svoje problémy. Natáhl k holubici ruku. Chtěl jí pohladit a nezdála se být i plachá. Nikam neulétla. Pomalu se konečky svých prstů dotknul jejich křídel. Zle honka jí pohladil, ale jeho prsty zanechávaly na bílém peří krvavě rudou stopu. I hned toho nechal, ale bylo už pozdě. Krev holubici stékala po křídlech a s ní opadávalo i peří, které se pod nánosem krve snášelo k zemi. Ta holubice se ani nepohla. Jen tam tak stála, jako kdyby svůj osud znala už dopředu. Podívala se na Tima a v jejich očích byl vidět klid. Nakonec se celá od krve zhroutila z okna na špinavou podlahu. Tim nedokázal uvěřit tomu, co právě spatřil. Nechtěl nic takového. Nechtěl jí přeci ublížit. Stál nad jejím mrtvým tělíčkem a celé to dával za vinu sobě. Měl ji radši nechat být, neměl na ní sahat. Jak se to mohlo stát? Ale co na tom záleží? Je to jeho vina. Zabil ji. Kostelem se začaly rozléhat zvuky mohutných zvonů. Podlaha i zdi se pomalu rozpadají. Tim rychle vyběhl z místnosti pryč. Seběhl po schodech dolů a tou samou chodbou se nejrychleji, jak jen mohl, vracel zpátky tam, kam ho původně zahnal strach zvenčí. Než se ale stačil dostat ke vchodovým dveřím, zřítila se část stropu, která mu zabránila v odchodu. Dírami ve stropě do místnosti začal pronikat déšť, který postupně zasínal všechny svíce a Tim se tak znovu pomalu ocital uprostřed temnoty. Když zhasla poslední z nich, zvony náhle utichly. Hrobové ticho narušují pouze ledové kapky tříštící se o kamennou podlahu a mísící se tak se zaschlou krví. To přeci není normální. Takové věci se jen tak z ničeho nic nedějí. Proč on? Proč se to děje zrovna jemu? V té tmě není vidět ani na krok. Tim stojí uprostřed té obrovské místnosti. Cítí tíhu na srdci. Má pocit, že si na něco musí vzpomenout, ale je to tak těžké. Najednou zaslechne něčí těžké dýchání. Je to ten samý zvuk, který ho zahnal dovnitř tohoto chrámu. Začíná se bát. Znovu se ho zmocňuje panika, ale teď nemá kam utéct. Ty zvuky se přibližují, jsou pořád blíž a blíž. Cítí ten samý dech na své kůži, ale strach mu nedovolí udělat sebemenší pohyb. Náhle je znovu ticho. Akorát ten proklatý déšť pořád padá a čím dál víc ochlazuje vzduch. Tim se třese zimou. Cítí něčí přítomnost, jako kdyby někdo stál zrovna před ním.
Z ničeho nic se začal ozývat pláč. Ženský pláč plný smutku a bolesti. Nabírá na síle a po chvíli slyší už jen ten stejný děsivý nářek, který slyšel už tolikrát předtím. Ale teď je to přímo u něho. Ta bytost stojí přímo před ním a on se strachem nemůže ani pohnout. Náhle Tim ztratil vědomí a upadl na mokrou zem. Probudil se a zjistil, že už není v kostele. Byl na jiném místě. Ležel na zemi uprostřed místnosti, která se mu zdála být i povědomá. Ano, tu místnost poznával. Byl to motelový pokoj, ten stejný pokoj, ve kterém se s Johnem ubytovali, když přijeli do Silent Hill. Je tam zapnutá televize, ale jediný zvuk, který se z ní line, je šum. Tim se postavil na nohy a šel k oknu. Už sice nepršelo, ale pořád byla tma. Vypadalo to, jako kdyby někdo natřel okna černou barvou. Všiml si, že u té šumějící televize stojí jeho videokamera. Byla otevřená. Pořád v ní ještě byla kazeta, na kterou s Johnem natáčeli onen dokument. Vedle televize stál také videopřehrávač. Vyndal kazetu z kamery a zasunul ji do přehrávače. Televize začala záznam i hned přehrávat, ale něco nebylo v pořádku. Vše, co natočili na pásce, bylo, ale bylo to jiné. Všude byla mlha, přesně taková, jako když se ráno probudili, ale oni ten dokument přeci natáčeli už včera. Tou dobou přeci žádná mlha nebyla. Tim se rozhodl kazetu přetočit na začátek. Zastavil ji na místě, kde s Johnem byli u jezera. Byl to zrovna ten záběr, kdy natáčel, jak John vyprávěl, proč sem vlastně přijeli, ale místo toho tam John jenom tak stál a smutnýma očima se díval do kamery a vůbec nic neříkal. Tohle přece není to, co jsme natáčeli. To není ono. Tim tomu vůbec nerozuměl. Vyndal kazetu z přehrávače a mrštěl s ní o zem. Už měl plné zuby všech těch podivností. Chtěl co nejdříve pryč. Chtěl se už konečně dostat domů. Musí najít Johna a dostat se společně z tohohle místa pryč. Došel ke dveřím a otevřel. Stál uprostřed temné chodby, na jejímž konci byly otevřené dveře, ze kterých vycházelo světlo. Tady už přeci taky jednou byl. Byla to ta chodba v nemocnici, kde se záhadně s Johnem rozdělili. Musí projít těmi dveřmi a zjistit, co je za nimi. Došel k ním a vstoupil do místnosti. Byl to ten samý nemocniční pokoj, ze kterého spatřil světlo majáku. Ten pokoj však nebyl tak prázdný jako předtím. Na jedné z postelí leželo tělo překryté prostěradlem. Vedle postele ležela na nočním stolku doktorská zpráva. Tim si ji chtěl přečíst, ale celý text byl rozmazaný. Avšak pár slov se přečíst přeci jenom dalo. Stálo tam, že onen pacient zemřel na následky těžkých poranění, způsobených při dopravní nehodě. Tim nechápal, co s tím má on společného. Musí vědět, kdo pod tím prostěradlem leží. Oběma rukama prostěradlo uchopil a tělo odkryl. Pohled, který se mu naskytl, se snad ani slovy nedá popsat. Na té posteli leželo mrtvé tělo jeho kamaráda Johna. Tim si v tu chvíli myslel, že se jedná jenom o další bizardnost tohoto temného světa. Ale ne. Bránil se tomu, jak jenom mohl, ale bylo to marné. John byl mrtvý. Najednou se ze tmy ozval známý hlas. Neboj, kámo, všechno bude zase dobrý. Tim se podíval směrem, odkud ten hlas přišel, a za okamžik se začaly ozývat něčí kroky. Najednou před sebou viděl stát svého kamaráda a v tu chvíli už měl pocit, že mu ze všech těch šíleností přeskočil. Byl tak zmatený. V jeho hlavě se mu hemžilo tolik myšlenek, na které by chtěl zrovna teď znát odpovědi. Díval se na Johna a nedokázal říct jediné slovo. Vím, že jsi z toho teď zmatený, ale neboj. Všechno bude zase v pořádku, Timmy. Věř mi. John přišel až k němu. Možná jsi měl pravdu. Možná jsme měli jet až druhý den. Ale teď už na tom nezáleží. Nebyla to tvoje chyba. Z jeho tváře vyzařoval klid. Vzal Tima za ruku a vložil mu do ní starou harmoniku, kterou mu Tim dal k narozeninám, když byl ještě malý. Vzpomeň si na mě, až na ní budeš hrát, kamaráde. Tim se na něj pořád překvapeně díval. Co se stalo, Johnny? Odpovědi se už ale nedočkal. John mu jenom přitiskl svoji ruku na jeho čelo a v tu chvíli se Timovi zatmělo před očima.
probudil se v nemocničním pokoji. Byl to sice jiný pokoj, ale pořád ta stejná Silent Hillská nemocnice. Tma byla pryč, dokonce ani mlha už venku nebyla. Všechno se zdálo být zase normální. Ještě si matně pamatoval na zvláštní sen, ve kterém spolu s Johnem jeli za temné a deštivé noci do Silent Hill. Náhle však dostal na té mokré silnici smyk. Jeho auto sjelo ze silnice a nabouralo do mohutných stromů, o níž se zcela zničil. Pamatoval si, že ještě než ztratil vědomí, slyšel nedaleko sebe plakat děvče. Měla strach. Věděl ale, že to nebyl jenom sen. Otevřely se dveře a do pokoje vstoupil doktor. Přišel k jeho posteli a se smutným výrazem ve tváři se na něj podíval. Dobrý den, Time. Jmenuji se doktor Johnson. Jak vám je? Tim neřekl ani slovo. Jen ležel na té posteli a díval se před sebe. Víte, proč jste tady, Time? Pamatujete si, co se stalo? Tim se na něj podíval, ale nic mu neřekl. Jeho pohled však mluvil za vše. Slzy, které mu tekly z jeho smutných očí, byly totiž neklamným důkazem toho, že on už pravdu zná. Před měsícem jste měl vy i váš přítel John Spencer autonehodu. Ale bohužel pro vás mám špatné zprávy, Time. Dělali jsme vše, co bylo v našich silách, ale váš kamarád po převozu do nemocnice na následky zranění bohužel zemřel. Je mi to moc líto. Hned na to se ještě zeptal na jednu věc. Musím se vás ještě na něco zeptat, Time. Na místě nehody jsme kromě vás a vašeho přítele nalezli ještě děvče. Neznal jste ji? Nejela ve voze s vámi? Tim se na doktora s překvapeným pohledem podíval. Děvče? Ne. V autě jsme byli jenom my dva. Já a John. O kom to mluvíte? Doktor Timovu odpověď nejspíše čekal a tak jenom opatrně řekl. Jméno té dívky bohužel neznáme. Ale když jsme ji našli, bylo pro ní už bohužel pozdě. Teď na to nemyslete, Time. Nebyla to vaše chyba. Na té mokré silnici se to mohlo stát komukoliv. Pak se otočil a odešel z místnosti pryč. Od Timova probuzení v nemocnici z bezvědomí uplynul ještě týden, než ho lékaři propustili a on se zase mohl vrátit zpátky domů. Vše bylo takové jako předtím, než odsud Johnem odjeli. Nic se tu nezměnilo. Téměř nic. Každým dnem vzpomínal na Johna a pořád pro něho bylo tak těžké smířit se s tím, že už ho nikdy neuvidí. Od toho dne, kdy se vrátil z nemocnice, nevyšel ani jedenkrát ven z domu. Celé dny jenom tak proseděl ve svém pokoji u okna a díval se ven na nebe. Avšak pokaždé, když zavřel oči, viděl před sebou tu dívku. Viděl, jak na mokré silnici náhle dostal smyk a i se svým autem ji strhl mezi stromy. Každou noc, když šel spát, slyšel její pláč. Nikomu se nesvěřil s tím, co v Silent Hill s Johnem prožili. Každý den prostě jenom tak seděl u okna a hrál na tu starou harmoniku. Tohle je pro tebe, kamaráde.